Tak, půjdu do včel a jako vždy začnu pohledem na včely zepředu, i když tady v tom chladném dni, které je dneska, je 4 stupně nad nulou, přišla zase vlna ochlazení, měla by přijít jenom na víkend, takže snad to tak bude. Každopádně vždycky jsou zvyklé jít cepat nejdřív před včely, abych měl jakýsi přehled, pak jdu teprve do včel. První, co začnu dneska, tak začnu tady tím oddělkem, který jsem sem přesunul proto, i takhle s úlem, protože na toto stanoviště chci, aby se zalítal. Nebudu včely moc rozdělávat, jenom se chci podívat, v jakém stavu přešli opravdu tady to období, co tady bylo teďka, velmi chladný, a to je všecko, co v podstatě je teďka mým záměrem hlavně. Jo. Čili nějakým způsobem si ověřit, že krásně dali a jsou v pořádku. Tak. Tady ten odděleček obsedá to, co obsedal, stáhl se v tom chladu, ale on to obsedal, já jsem ho předělával z 5-rámkovýho tady do toho 7-rámkovýho, dodal jsem tam 2 rámky zásob jenom. Takže v podstatě je to samý a jako dobrý, víc s ním nepotřebuju, jenom potřeboval jsem si ověřit, že opravdu všecko richtig po té, co tady bylo opravdu skoro týdenní ochlazení, který by mohlo zanechat na včelách nějaký ty následky. Tak, tyto včely ani rozdělávat taky nebudu, protože je chlad. Chtěl jsem už tenhle týden se podívat pořádně, protože jsem se díval jenom tak zběžně. Tady na Vysočině nebyla příležitost se rozdělat víc, tak jak v Brně. Každopádně už jenom podle toho, jak mě bobtná tady nástavek. Klidu těch včel a toho posunu teďka až semka do toho vrchního, protože tady ve vrchním nebyli, tak vidím, že je všechno v pořádku a že je to dobrý, ale rozdělávat je rozhodně nebudu, opravdu tenhle smysl prohlídek spočívá akorát v tom, že byla fakt vlna velkého ochlazení nějakého zase 5denního pod nulu a že chci vidět, v jakém stavu mám včely, takže je to taky dobrý, co udělám, tak jim dám trochu příkrmu podněcovacího, protože se má zase oteplit týdnu, budou moc vylítávat, čili dám. Tak, nebudu to vůbec přehánět, jenom prostě tak, aby ta matka měla jakýsi přísun. Tak. Zásoby tady vidím, takže i podle váhy úlu vím, že jsou. No a půjdu se pát na další. Tak a další včeličky, jak říkám, smysl tady v tom vidím, protože já jsem 10 dní v nich opravdu teď nebyl, co 10, 12 tady na Vysočině. A chci se jenom podívat, jak dali to chladné období. Tady se přesunuli úplně do horního, koukám podle té síly, co tady vidím nahoře. Tady seděli taky ve vajíčku, tady byli roztažený, ale byli silný. Takže tady jsem to vůbec neřešil. Stáhnu, dám se na zásoby. No a je vidět, že berou. No, ty se stáhli vlastně za zásobem. To je důležité, abych furt měli dost. Obzvlášť na jaře. Tak. A dám taky trochu příkrmu a dobrý, nebudu je dál otravovat. Ten příkrm samozřejmě vždycky dávám nad ty nejvíc obsedlé rámky. Protože tam bude plot největší pravděpodobnosti. Takže tak, aby si to zanesli rovnou okolo plodu. Tak. A vždycky tak jenom trochu, aby prostě bylo nějaké podněcování. A zároveň, aby je to nějak moc teď nezatěžovalo, protože zásoby jsou, kdyby nebyly, tak by to bylo opravdu, tak bych opravdu dal daleko víc, dal bych tak, abych je opravdu dokrmil, teď jenom podněcuji. Tak, pojám se na další. Jo, taky dobrý, je to v pořádku. Hej, z těch kmenových jsem ani moc strach neměl, spíš co mám obavy, tak s oddělků, no, ale tam s tím tak nějak počítám, protože oddělky jsou vždycky od toho, že zkoušíme, aby jsme věděli, ty vyzimovaný mám na mysli teďka. Vyzimovaný oddělky zkoušíme, aby jsme věděli, jestli vyzimují dobře, jakým budou stavu, co to bude za včelstvo a podobně, čili pak se z nich teprve vybíráme, že jo. Takže je to v pořádku, že se tam jakási selekce děje. Takže u vyzimovaných oddělků, jak říkám, teprve uvidím a tam jsou sám zvědavej, protože sice jsem je na to připravil, pospojoval, ale samozřejmě až tady tyhle ty vlny
tepla zimy vždycky ukážou na jaře, který včely to dají a který to nedají. Taky semka dám nějaký příkrm, jenom podněcovací, včelky vypadají dobře, zásoby tady mají evidentně. No, taky se hodně posunuli semka na zásoby, což je dobře. Teď na jaře bude největší spotřeba. Takže dáme podněcovací příkrm a jdeme do dalších. Tak, co se kmenových včel týká, tady na tom stanovišti, tak je to dobrý. A i dokonce obsedají opravdu větší část toho nástavku horního. Je to krásný. Chtěl jsem je tenhle týden prohlídnout, ale počasí to opět nedovolilo, takže udělám jenom ten zákrok, co si myslím, že je nutné, jenom oblídnout, že je všechno richtig a že nemusím řešit nějaké spojení nebo něco podobného a kvůli nějakému velkému zeslábnutí nebo komorování a dáme jenom takovýhle příkrm, čili podněcovací. Trošku mi je to líto, protože jsem chtěl opravdu i tady tyhle ty včelky už řešit, už prostě přesunout nějakým způsobem. Myslím si, že bude teplo, ale příroda řekla, že nebude, takže ještě není. Ještě tenhle ten víkend teda budou v podstatě v tom režimu, jak jsou doteď, čili budou tak nějak ještě v tom předjarním režimu. Tak, čili půjdu na další, ještě na ležán a co týká kmenových, tak to období přečkali dobře. Tenhle ten víkend ta ochlazení má přejít taky, od pondělí se má zase začít oteplovat, čili super. Takže teďka už by to mělo být dobrý a snad už nepůjdou teploty pod nulu, už budou moct čeli lítat přes den, tak snad už to bude jenom dobrý.